Co děláte, Petře? Na ulici. Nemám domov, no. A měl jste někdy nějaký domov? Ne, no, já jsem opustil ty rodiče. Mě nechcou. Opustil jste? Aha. A proč vás nechtějí? Že jsem dělal studu a tak, rozuměl jsem si s něma. A teď je vám lépe? Je, no. A kde bydlíte takhle, když nemáte domov? Na ulici. Vozím se dopravy a tak. A jaký je to život? Blbej, no, takovej. A co se vám stalo, jestli se můžu zeptat? Jsem spadl. Spadl? Jsem byl opilej. Občas to přeženu. Přátelé máte? Ani nemám. Sám jsem. A z čeho žijete normálně? Důchodu. Dost vám platí? 5 000 měsíčně. To je dost.